Zdraví není samozřejmost. To si řekla moc hezky, Karlo. Díky, Lukáši. Teď mi ještě prosím tebe řekni, proč si to pořád tak málo lidí uvědomuje? Proč si lidi začnou vážit svýho zdraví až ve chvíli, kdy o něj přijdou? Právě proto, že se neuvědomujeme, jaká je hodnota zdraví. Co s tím můžeme dělat? Třeba motivovat lidi v našem Medicastu a mluvit o prevenci, o zdraví a o možnostech, co pro sebe můžeme udělat. Paráda, tak já se těším na dalšího zajímavého hosta. Skvěle, pojďme na to. Jaký je váš názor na zákroky v estetické medicíně? Na folklérty, možná i něco jiného? Tak nejenom o tom si budeme povídat s dalším hostem našeho Medicastu. Karlo, koho jsme dneska pozvali? Ahoj, Lukáši. Vítám Petru Belko, lékařku, která se věnuje oboru ORL, otorinolaryngologie a estetické medicíně. Péťo, vítej a děkuji, že jsi přijala naše pozvání. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Promiň, jenom to je ušní, nosní, krční, nebo co jsi to řekla? Jo. Já už jsem vzdělaný tady z toho podcastu. Jo. Co to má společného s estetickou medicínou, prosím? To nám řekne Péťa, to jak odpovím vlastně já. propojujeme estetickou medicínu ORL a jak tyto dva obory spolu souvisí a doplňují se nějak, Péťo? Tak asi zásadní je to, že ORL znamená teda otorinolaryngologie a v rámci té specializace se ten lékař učí ještě chirurgii hlavy a krku. Aha. A na to vlastně potom nasedá velice úzce ta estetická medicína, kde prostě ta znalost té anatomie a všech možných jiných zákroků léčebných v té oblasti potom pomůžou k tomu nějak se věnovat tomu obličeji jako i z jinýho pohledu. Takže jestli to chápu správně, tak vlastně váš obor je základ pro tu estetickou medicínu? Jakoby není, protože vlastně ta estetika je takovej, tam se dá dostat z více oborů logicky a spousta oborů nelogicky, protože je to jako, může se tomu věnovat každý lékař, který nějakým způsobem si jako doplní nějaký certifikace. Ale z toho ORL je to takovej logický krok, protože máme tam jako velkou škálu výkonu, kterou my děláme a prostě ten trénink na tom sále je potom znát jako v té estetické ambulanci určitě. Mhm. Takže je to jako výhoda. Jasně. Pociťuju to tak. Pokud se nemýlím, tak estetické medicíně se v zahraničí, teď myslím v Americe a v Anglii, mohou věnovat i zdravotní sestry. Mhm. U nás se jedná o obor regulovaný, který je povolený pouze pro lékaře. Ano. Je to tomu tak a je to z tvého pohledu správně, Péťo? Je to tak a ještě vlastně teďko třeba v té Anglii hodně jako se hovoří o té regulaci a o tom, že teda by ty lidi měli mít nějaký aspoň trénink nebo něco. A tady v Čechách to patří opravdu do rukou pouze lékařů, jako když se budeme bavit v tom legálním působení jako v oboru. A myslím si, že je to dobře, protože tam může dojít k mnoha komplikacím nebo různým jako efektům nežádoucím a pak je potřeba to jako řešit nějak odborně. A což neříkám, že samozřejmě ty jako lidi, kteří jsou vytrénovaní ve světě, třeba zrovna v té Americe nebo i v Anglii potažmo, tak umějí řešit ty komplikace, ale je to prostě trošku takový jako divoký, protože některý většina těch zákroků je mini-invazivní, nicméně invazivní jsou, aplikuje se prostě cizí materiál pod kůži, který o nějakým způsobem jako ovlivňuje tu oblast a myslím, že je fajn, že je to tady prostě takhle řešení. Ty jsi zmínila invazivní a mini-invazivní. Co to znamená? Vysvětlíš to našim posluchačům? Tak vlastně já navazuji i na to, že se mě na tohle naši klienti jako docela ptají, že my máme nějakou plastickou medicínu obecně jako na trhu, ne my v Elite Medical, ale prostě a většina lidí si myslí, že plastika je ta estetika, že prostě jsou to zákroky, které jsou ne na základě toho, že někdo něco fakt jakože potřebuje, ale prostě na základě těch estetických jako nějakých potřeb, řekněme tomu. Protože vylepšení, řekněme. Jo, protože ty normy, to je jako otazný, ale prostě spíš asi, jak to každý vnímá. Ale ta estetická medicína dneska je obor, který vlastně
zahrnuje většinou aplikace jako injekční nějakých materiálů, který různě ovlivňují tu oblast. Od toho, že dodávají nějakou výživu, podporují tvorbu vlastního kolagenu. Zaměřujeme se teda hlavně na obličej, ale v té estetické medicíně se věnujeme jako tomu tělu celkově, jo? Že na obrovském vzestupu je estetická jako medicína intimních oblastí, jak u mužů, tak u žen, takže ani asi to není jako vyloženě estetická gynekologie, ale prostě je to tady ta sféra. A tím, že my tam jako aplikujeme nějaký ty látky, tak buď dodáváme teda tu kvalitu tomu místu, těch tkání, nebo je nějakým způsobem můžeme modelovat do nějakého jako obrazu, co nám by se jako připadal jako líbivější. Takže já jako laik, pokud to chápu, tak vlastně estetická medicína není to, že žena přijde k chirurgovi a nechá si udělat hezčí prsa. Není to jenom jako plastiku tak. prsou, řekněme. Jo. Tohle je plastika. Jasně, to je ten invazivní zákrok, jo. ale to, co děláte vy, tak to je to, že přijde slečna, která chce mít ty krásně nafouklý rty, který já jako chlap nechápu, ale je to nějaký trend, který nechci hodnotit. Třeba přijde slečna, která má úplně uzoučký rty a chce mít nějaký ty, který ty by si ideálně řekl, ježiš, to jsou jako hezký plný rty. Tohle by měl být jako ten výsledek, který my chceme. A to, o čem mluvíš ty, tak to buď může být jako nepovedená práce, anebo to může být v rámci nějakého ilegálního působení, protože prostě nám tady vstupujou jakože do hry i samozřejmě lidi, kteří se k tomu materiálu dostanou a aplikují ho jako nelegálně a pak i krom toho, že to vypadá blbě, tak je to ty lidi může ohrozit. Takže když ta dívka má opravdu ty rty úplně obří, jak my říkáme duck face. Jo, taky můžeš dát moji vizitku, já jí to popravím. Takže je to většinou udělaný, že to dělá někdo, nějaký neodborník, že to není cílem té estetické medicíny. Jo, jako určitě cílem by to nemělo být, protože dneska ten cíl je fakt jako spíš přirozený efekt, samozřejmě jako modelace, zlepšení, ale v rámci jako nějakého anatomického jako relativně normálu, jo? Že to, že ty vypadají nepřirozeně není jako správně, tak to není jako kýžený efekt. A buď to může být, že teda se to prostě někomu třeba nepovedlo, nebo je to nějaký začátečník, jako může se stát, anebo je to tady ta sféra. Tak jako i mistr Tesar se utne, jak se říká. Hele, že jo? a to je právě ono, že prostě pokud se tohle povede lékaři, respektive ne tak povede, tak jsou jako cesty, jak to opravit. Peťo, ty jsi zmínila, že k tobě klient může přijít na opravu. Může určitě. To znamená materiál, který je aplikovaný, třeba při zvětšování úst, rtů, tak ty umíš rozpustit, je to tak? Ano, pokud ten materiál je certifikovaný a je to výplň, která je na bázi kyseliny hyaluronové, tak na to existuje enzym, který vlastně ten materiál pomůže z těla jakoby vyplavit a ta oblast jakoby splaskne a pak se to dá opravit, vystavit to znova, ty rty. Ale problém je v tom, pokud tam ten materiál není ten, co my předpokládáme, vpravený, někým nevíme kým, anebo nevíme odkud je, tak nemusí reagovat tak, jak my jako od toho čekáme a to jsou potom jiný už případy. No. Pojďme si prosím říct, jaké jsou materiály na trhu, které je možné aplikovat. Já vím, že existuje kyselina hyaluronová, která může vést tedy k tomu zvětšování nebo různým mezoterapím a dále materiál, který se nazývá botulotoxín. Pojď nám prosím říct, co vlastně kyselina hyaluronová je, co je to botulotoxín a k čemu se používá. Tak těch materiálů na trhu, jako v tom našem oboru, je celá řada. Asi ten nejznámější jsou ty dva, co ty jsi zmínila. Kyselina hyaluronová většinou buď se používá přesně jako nějaká taková výživa, si můžeme představit. To znamená, že je taková jako řidší je ten materiál, napíchá se prostě do podkoží buď nějakým speciálním schématu nebo prostě difuzně a dojde k takovému jako celkovému vyživení té oblasti. A potom existuje kyselina hyaluronová v rámci dermálních výplní jako jejich součást a to už jsou materiály, které jsou trošku jako hutnější, můžeme si je představit jako takový gely
a máme x prostě výrobců a v rámci i těch výrobců je několik jako škál toho, jak moc hutný to je, ten materiál. A pak podle toho my ten materiál aplikujeme tam, kam chceme. To znamená úplně jakoby na kost do podkoží, nebo třeba na modelaci rtů, nebo když je to takovej řidoučkej materiál, tak třeba tím můžeme ovlivnit kruhy pod očima a tak. A pak jsou materiály, které stimulují kolagen a to jsou různý, buď jako mixy různých hybridních výplní, kde je součástí kalcium hydroxyapatit, což je, můžeme si představit, takový písek, který jakoby vyprovokuje ty fibroblasty, aby nám prostě produkovali ten hezký kolagen, který dělá to podkoží takový jako pružnější, že to není jako ten jizivnatý kolagen, ale takový ten jako je to prostě řízená nějakým způsobem reakce těch fibroblastů, anebo jsou ještě další různý jako materiály. Toho je hodně. To asi není tak důležitý, ale mě celou dobu jako napadá, jaký jsou jakoby rizika, když přijdu k někomu, kdo teda by správně podle zákona by mi neměl aplikovat jakýkoliv materiál do podkoží. Jaký rizika podstupuje ten, kdo chce ušetřit pár set nebo tisícovek korun? Asi jako ta jejich motivace je hlavně prostě ta cena, ale ta paradoxně není jako třeba 10krát nižší, jo, v tom nelegálním prostředí, což je takový zajímavý, že člověk si říká, že jim to stojí za to, ale zároveň si myslím, že tam vstupuje do hry i jako, že oni to nevědí, že se to nesmí, jo, že ne každý je prostě, není o tom jako takový povědomí, že to třeba nesmí dělat kosmetička nebo prostě zdravotní sestřička. No a ty rizika jsou takový, co si dokážeš i jako prostě jako like představit. Od toho, že se tam zanese nějaká infekce, po to, že to teda udělá nějaký jako esteticky nehezký tvar, o tom ty už si vlastně mluvil. A nejzásadnější je něco, čemu se říká vaskulární okluze, což znamená, že se vlastně ten materiál, který je jakoby tuší, gelovitej, naaplikuje přímo do cévy a ta vlastně se ucpe. To znamená, že lokálně se může vzniknout jako nedokrvení té oblasti toho kožního okrsku, který ta cévička zásobuje, anebo ten gel, což teda potom dojde až k nějaký třeba nekroze, odhojení ošklivýmu, což jako pak ten estetický efekt opravdu má ošklivej, a nebo, což je úplně jako takový strašák všech vlastně estetických lékařů, který mají o tom trošku nějaký vzdělání, že vlastně ten kousíček toho gelu putuje těma cévama a protože v obličeji jsou všechny cévy spojený se všema, je tam strašně moc různých spojek a tak je to složitá, jako anatomicky složitá oblast, tak vlastně může ten kousíček doputovat až do cévičky, která vlastně je na konci zásobení a zásobuje sítnici. A tam, když se to ucpe, tak tam vlastně už žádný jiná spojka není a vlastně dojde k oslepnutí. No na to jsem se chtěl zdat, jestli to s tím může souviset, protože já znám případ právě kamarádky, která má ty nafouklý rty a ráno se probudila a neviděla na jedno oko. Takže s velkou pravděpodobností to může být dopad. No to je jistý. Jo. To je jistý. A bohužel, co s tím potom dá se s tím něco dělat? Jako jsou popisované různé studie a různý případový spíš studie, protože jako tohle se moc zkoumat nedá nějak jako randomizovaně, že došlo prostě při aplikaci třeba i jako za to oko a při aplikaci těch enzymů, který rozpouštějí ten jako cucek toho gelu k obnově toho vízu, k obnově vidění, ale jako reálně je to téměř nemožný. Jo? Jsou to prostě jednotky nějaký jako ve světě, kde se to podařilo a pak je i otazný, jestli to zrovna byl tenhle případ. Naštěstí světově jsou to jako jednotky případů, že se tohle děje. Ale jako jak říkal jeden můj kamarád, někdo do těch statistik vždycky spadne, takže je potřeba na to fakt jako myslet hodně a to je obrovský důvod, proč to prostě nesmí a neměl by dělat lékař. Já se možná znám teďka Karly, protože tam možná bude mít jako majitelka kliniky větší zkušenost s tímhle. Jak je teda možný, že někdo jako je kosmetička nebo kdokoliv, kdo nemá vlastně tomu materiálu mít vůbec přístup? Ne, ona by ho neměla legálně vůbec koupit, na to, aby ho ještě potom aplikoval. Tak kde oni ty materiály kupují? V našem prostředí naštěstí je celý tento proces striktně regulovaný. Nicméně existují salony, zejména kosmetické, které se k materiálům dostávají pravděpodobně ze zahraničí nebo nějakým způsobem, o kterém nevíme, ale děje se to. V každém případě
pokud se lékař rozhodne se věnovat estetické medicíně, tak a chce svoje vlastní pracoviště, nechce být jenom zaměstnancem, tak první, co musí udělat, kromě toho, že si založí nějakou společnost, což může být společnost s ručením omezeným, tak musí mít prostor, který je kolaudovaný jako zdravotnické zařízení, protože ten lékař nemůže někde řezat na koleni, aplikovat na koleni někde ve sklepě nebo v prostorách, které k tomu nejsou určeny. A to, jak má vypadat zdravotnický prostor nebo ordinace, tak je jasně dané a jasně definované. Dalším krokem je provozní řád, který vydává hygienická stanice, a pak následuje další krok, což je povolení od zdravotního odboru na magistrátu, takzvané oprávnění k poskytování zdravotních služeb. To znamená, tenhle proces musí být dodržen a rozhodně ta zmíněná oprávnění nemůže získat někdo, kdo je nelékař. Jasně. Díky bohu, že to tak je, protože komplikace, které i Péťa zmiňovala, jsou některé nevratné. A nemělo by se dít to, že si někdo ve sklepě otevře salon a řeže a aplikuje. Takže jednoduše řečeno, taterský salon, kosmetický salon, masérský salon, jakýkoliv salon podobného typu, který nemá kolaudaci nebo schválení na to být zdravotnickým zařízení, by správně podle zákona vůbec neměl koupit cokoliv, co mi může Zdravotnický prostředek. Zdravotnický prostředek, který zase je regulovaný Státním ústavem pro kontrolu léčiv. Takže potom je otázka, kde to vlastně ty lidi kupujou. Jo, jestli si proto někam jezdějí, jak se to skladuje, jak se to převáží, předpokládám stejně jako je v gastronomii. gastronomii. Jak se zdravotnické prostředky mají skladovat, to je taky jasně definované, při jaké teplotě, v jakých podmínkách, to je opět ta regulace SÚKLu, Státní ústavu pro kontrolu léčiv. A rozhodně to není něco, s čím bychom si měli zahrávat. Já bych se ještě vrátila k jedné látce, takzvanému botulotoxínu. Ty jsi neřekla vlastně, co je botulotoxín, jak působí a zároveň jaké mohou být komplikace při aplikaci botulotoxínu, protože třeba pro mě to je jedna z věcí, které mám trochu větší strach než z jiných materiálů. Je otázka, jestli jakoby, že vlastně všechny ty materiály, vždycky tam může být prostě velká komplikace. Ale nemusí. Nicméně teda ten botulinum toxin je vlastně látka, která blokuje nervosvalový přenos. To znamená, že při aplikaci ona vlastně jakoby zeslabí ty signály, které vydává centrální nervová soustava k tomu svalu. Úplně, jestli je to teda nějak jako pochopitelný trošku. Prostě se mi přestanou hýbat prostě svaly. Ty svaly se jakoby hejbají míň. Jo, tak. Okay. A ta látka se využívá prostě desítky let, opravdu, já myslím, že teď bylo nějaký výročí, prostě 70-80 let. Je to vyzkoušená látka, která vlastně jako u všech těch jako léčiv záleží vždycky na té dávce a podle toho ona jakoby působí, protože jsou přesně dotazy, a teď je to jako jed a jako, klobásový jed. Tak jak to prostě, jak je to možný a tak například i u té estetice například se použijí opravdu jakoby dávky jednotek, jako hrozně maličké ty dávky. A ty teda nám ovlivňují ty mimické svaly, pokud se teda bavíme o obličeji, což se dneska bavíme. Nicméně v lékařství se ten, jako v tom kurativním, prostě celkově, když se na to podíváme, tak se ten botulinum toxin užívá v neurologii, v rehabilitačním lékařství, hojně, jako mnohem větších dávkách, i třeba u dětí, který mají různý takový ty zkroucený končetiny a vlastně tím, že se vypojí ten sval, který tu končetinu nějakým způsobem někam táhne, tak oni díky tomu se můžou třeba líp rehabilitovat a rozhýbat se v rámci nějakých svých jako omezených třeba možností, ale je to jako velice prospěšný prostě v tomhle případě. No a v našem případě my to vlastně užíváme na to, abychom trošičku, jak říká Lukáš, omezili tu svalovou aktivitu a nad tím se nám prostě nestahovala tolik ta kůže a vlastně neprohlubovaly se buď mimické vrásky, anebo se to částečně dá i vrátit, když už tam nějaký ty vrásky jsou.
a prostě na tohle. A další věc ještě je, že se dá teda ten botulinum toxin použít třeba na zeštíhlení obličeje, a zároveň úlevu, když třeba někdo vrže zubama, kdy se aplikuje botulinum toxin do žvíkacích svalů v různých jako schématech a buď to ovlivní teda ten bruxismus, to vrzání zubů a to skřípání a je tam i teda efekt toho, že se jakoby zeštíhlí ten obličej v té dolní třetině, pokud někdo k tomu má tu indikaci, že jako je to vhodný kandidát na to. Takže... Ale neděje se potom to u některých žen, že jako jsou úplně bez mimiky. Já občas znám jako stavy, kdy se vůbec jako nehejbe nic na tom obličeji. Tam strašně záleží na tom, co jako chce i ten klient a vlastně co jako i zastává, jakou filozofii ten aplikující lékař. Protože se dá udělat, ta dávka se dá udělat relativně na míru tomu, co my od toho botulinum toxinu chceme. Že my můžeme tu mimiku do nějaký míry zachovat a potom vlastně jenom teda ovlivníme to, že tam nevznikají tak hluboký ty vrásky a někdo prostě nechce vrásky žádný, byť teda třeba nějak už je zralejší, tak ale tím pádem my musíme ten sval vlastně úplně vypojit, jinak prostě stejně tam nějakým jako způsobem budou vznikat, protože třeba to podkoží už není takový pevnější. A proto dneska do té hry vstupují ty stimulace toho podkoží, aby my jsme vlastně fungovali jako, že v souhře jako více nějakých jako technik k ovlivnění toho efektu. Že. Ale dneska jako jsou mnohem širší už otevřený ty dveře i díky tomu, že prostě jde dopředu ta technologie, ta biochemie, všechno hodně se to jako zkoumá i díky, i jako tímhle směrem, i směrem tím estetickým, nejenom tím kurativním, což znamená jako léčit někoho, co fakt mu něco je, ale ta estetika je taková. Takže kdybys třeba ty chtěl zachovat mimiku, tak se dá udělat aplikace jakoby takzvaná baby té látky, kdy teď nedávno na jednom rádiu to bylo vlastně opravdu jako misinterpretovaný tak, že se tady ten botulinum toxin píchá do dětí, ale to není pravda. To baby aplikace tady té látky je to, že se to poddávkuje. Poddávkuje, než je nějaká norma prostě daná jako od firmy nebo prostě do toho svalu a tím pádem ono to jakoby míň dlouho vydrží, hodně jako lékařů proti tomu brojí, že to prostě je jenom jako trik na lidi, ale ono není to trik, ono to prostě udělá to, že tam je zachovaná ta mimika, vydrží to míň, jasně, ale někdo to takhle chce, někdo nechce jako prostě. Vydrží míň, jako ono se to nějak střebává do těla. Jo, ten botulinum toxin se jakoby vymetabolizuje, že cokoliv vlastně se udává od nějakých 3 měsíců po 6 měsíců je jako norma, co to v těle vydrží, to znamená někdo opravdu po 3 měsících už nějaký dopich potřebuje a někomu to vydrží 3/4 roku. Jo? Jsou různý jako varianty normy, samozřejmě jako není to hrazený pojišťovnou, takže ty lidi, co mají rychlejší metabolismus nebo tolik jim to nevydrží, tak jsou jako z toho finančně znevýhodněný a patřičně se pak třeba proti tomu jako vztekají, ale bohužel to tak je, to se jako ovlivnit nedá. A u té baby aplikace je to prostě takový pitomý název americký. Jako, prostě je to tak malý, jako nepatrný množství. Je to menší množství než to, který udělá tuhletu jako doporučenou dávku vlastně od firmy a od nějaký organizace, která tohle řídí. Chodí na aplikaci i muži? Do obličeje? Opravdu? Jo. Já myslím, že to je jako záležitost výrazně jenom ženská. Ne. Chodí muži a vlastně řeší jako podobné věci, jako řeší ženy. Prostě nějakým způsobem ovlivnit třeba to zrání té kůže, kvalitu podkoží, zaměřují se i třeba na kvalitu vousů, vlasů, když mají třeba nějaké vypadávání, i třeba jenom nějaký kvůli stresu nebo něco, tak se to dá podpořit nějakýma vlasovými mezoterapiemi nebo i výživy do těch vousů. Ten botulinum toxin třeba ovlivňuje i potní žlázy, takže se Takže nadměrný pocení se dá vyřešit přesně, a je to neuvěřitelně jako fajn. Prostě hodně si to jako ty klienti chválí, třeba tuhletu aplikaci a zrovna ty muži prostě to milujou, protože když jsou to nějaký kravaťáci, co prostě musí být v saku celou dobu pracovní a to, tak
fakt jako z toho benefitují hodně. Takže už se to tak jako tenhle mýtus taky trošku jako vyvanul, že je to jenom pro ženy. Ale jenom abych to teda shrnul, pokud žena má nafouklý ty rty, tak byla na té kyselině hyaluronové, jestli to říkám správně. Jo, na to chlapi moc asi nechodí, protože chlapa se ale tam jo, asi neviděl. člověče, tak Chodí, akorát je to tak, že prostě se trošku dělá jiná technika, aby ty rty nepůsobily femině. Když teda ten muž nechce, když třeba to není nějaký prostě případ jiného typu. Tak jo, je prostě možný všechno, protože ty rty obecně ten obličej tak jako zjemní. A když má někdo úplně uzoučky ty, tak vlastně vypadá tak jako přísně. Nebo popisují to tak lidi. A nechce, aby se mu vytvářely vrásky, tak jde na botulotoxín. Ano. Takže to jako zvedá i náladu, že má jako lepší, jako že líp vypadá, takže je veselější. Jo. No určitě. Jo, určitě. A dokonce je i studie, která vlastně dokazuje, že pokud se ty svaly jakoby toho mračení vypojí, nebo omezí se třeba jejich hybnost, nemusí se úplně vypojit, tak to vlastně nějakým způsobem zpětně ovlivňuje i ty centra té pohody v tom mozku. Duševní pohody, úplně slučně, jako řečeno, jako úplně laicky, jo. A mají lepší náladu. A myslelo se, že to je kvůli tomu, že vypadají dobře. Že prostě si přijdou dobře, takže mají dobrou náladu, ale není to jenom tak, opravdu jsou tam nějaký jako měřitelný procesy chemický na úrovni té mozkové tkáně. Takže musím říct, a nevím, jestli je to na kameře vidět, ale Péťa vypadá úžasně, má naprosto dokonalou pleť a ještě k tomu se usmívá, tak já myslím, že něco pravdy na tom bude. Mám zachovanou mimiku. A hýbe obličejem. Je obličej jediný oblast na těle, nebo ta hlavní oblast na těle, se kterou dneska v estetické medicíně pracujete, nebo jsou nějaké další oblasti, řekněme, které se opakují? Já vím, že jsi zmínila intimní partie, ale jsou i nějaké další partie? Jo, tak jako hlavní asi bude v Čechách, protože prostě vždycky to tak je, že... Je to nejvíc vidět. Jo, je to nejvíc vidět a trošku jsme jako... trvá nám to, než se nějak jako adaptujeme na nové věci, ale myslím jako té populaci naší, což není špatný, tak asi nevadí být konzervativnější někdy, ale jako světově určitě hodně se akcentuje nějaká modelace třeba pozadí, vyloženě ne třeba nějakýma implantátama, ale i takhle jako míň invazivně, kdy prostě se do určitých oblastí prostě toho zadečku aplikujou nějaký stimulanty, který vlastně podpoří tu kvalitu kůže, nebo obecně celulitída prostě takto ženy nenávidějí, že jo, a je to prostě takový jakože problém v uvozovkách při jakýkoliv váze, je to prostě daný mnoha věcma a i s tím vlastně my si nějakým způsobem dokážeme jako poradit, nebo nějak to minimálně jako ovlivnit. Péťo, pojďme si ještě něco říct k terapeutickým aplikacím. K tobě chodí i klientky nebo klienti, které něco trápí. Zjizvená tvář, po akné. Jaké jsou možnosti, které v tomto ohledu můžeš nabídnout? Tak ta estetika jako je do velké míry spojená s nějakým léčebným procesem, ať už je to i jenom na duši, což není vůbec jenom, ale i takhle prostě ten projev na té kůži třeba nebo i třeba nějaký to vypadávání vlasů z různých důvodů, kdy ideálně je to potom doplnit nějakým odběrem a celkovým nějakým přístupem i trichologickým vyšetřením, což je prostě dermatologické vyšetření zaměřený na vlasy, tak to může být třeba tenhle případ, nebo i růžovka, kdy aplikací různých těch mezoterapeutických koktejlů může dojít jako k zmírnění těch projevů. Jo? Ta růžovka je taková svízelná, prostě ty lidi mají tu pleť jako velmi citlivou, jsou zarudlí, nesnášejí to, ale dá se jim jako trošičku ulevit. A pak jsou přesně ty jako jizvy po akné, kdy úplně nejlepší je jim je zabránit, takže přijít co nejdřív už s tím jako probíhajícím akné klidně prostě v nějakém adolescentním věku a nějak to jako řešit, buď lokálně nastavením nějaký třeba domácí péče často stačí, anebo pak už jsou na ty rozjetý formy jako různý protokoly, hezky se to jako dá ovlivnit a pak, když už teda bohužel je to něco, co proběhlo a člověk si nese ty šrámy z toho doslova na té kůži, tak se dají použít různé kombinace těch estetických technik, kdy se vlastně jako kdyby
vyrovná trošku ty propady potom akné. Takže těch jako možností je celá řada. Zmínila si růžovku a začervenání. A když si dám červené víno, tak mi zčervenají tváře, ale Péťo, nevím, jestli mi s tím pomůžeš. Když přestává pít červený víno. Leda, no, to je zase smutné. A v jednom z našich podcastů jsme mluvili o tom, jak je nezdravé pít alkohol, tak to zmíním i teď. Mně, když se jako lékovi řekne estetická medicína, tak vedle tady zmíněných invazivních zákroků nebo neinvazivních zákroků, mě napadají ještě jakoby moderní přístupy, já nevím, nějaký lasery a podobně. S tím pracujete taky? Jo, pracujeme s tím v rámci toho oboru celkem hojně. Je to taková už i věc, která teda víc se týká té dermatologické skupiny, ale určitě to má svoje místo v té estetické medicíně, tady tyhle ty jako elektrický vlastně přístroje nebo moderní technologie, přístrojová technika, tak bychom mohli říct. A v té estetice nejvíc teda asi je to teda, jak jsi zmínil, ten laser nebo intenzivní pulzový světlo, což je IPL, protože to není vyloženě laser, ale jako světelná terapie spíš z definice, která přesně může ovlivnit taky projevy růžovky, různý pigmentace a tak dále. A nebo různý typy třeba mikrojehličkování, radiofrekvence a tak, kdy mi vlastně všechny tyhle ty věci stimulují nějakým způsobem kolagen a ovlivňují nějak to místo, kde my vlastně tím působíme. Takže je to takový jako míň invazivní ta přístrojová technika, ale při správných protokolech jako to má krásný efekt a je to zase vhodný, když třeba někdo nechce podstupovat nějaký jako ty invazivní techniky ve smyslu těch vpichů, anebo prostě ideální je asi kombinace vždycky. Péťo, když to shrnu, chceli se k tobě někdo objednat a řešili nějaký problém, pojďme si říct, co jsou tedy pojďme si říct na závěr, co jsou ty nejčastější problémy nebo žádosti, se kterými se na tebe klienti obrací. Tak nejčastěji jsou to asi takový jakože nespecifický vlastně přání, jakože vypadat míň unaveně, nějaký třeba i přípravy před nějakýma důležitýma jako eventama toho života prostě nebo tak, což souvisí s tím, že prostě člověk se chce cítit dobře a je to jako důležitý pro něj. Ty jsi zmiňovala kruhy pod očima, přesně, že to je jedna z věcí, jsou to třeba, a pak jsou to řešíš. Konkrétní věci, které vlastně na ty už přijdeme společně, že já nikdy neříkám, tak vy potřebujete tohle, jo, a tak, a proč jste tady nebyl už dávno, to vůbec. Spíš se prostě snažíme vždycky já se snažím najít s tím pacientem, klientem nějakou společnou cestu, společnou jako mluvu toho, co teda trápí jeho nejvíc a pak jak to vidím já jako částečně objektivně teda, co by třeba bylo fajn v rámci té morfologie třeba obličeje nebo čemu se jako pověnovat i do budoucna, aby se tam jako zachoval nějaký ten ráz té mladosti nebo tak. Takže jsou to většinou, nakonec se vždycky jako to zhoupne do nějakých vlastně jako velkých klidně i modelací toho obličeje postupně, protože ale obecně můžeme říci omlazení, určitě. Zvětšení rtů, jako to je prostě taková klasika, to není potřeba to nějak demonizovat, prostě jo, je to, když se to dělá hezky, je to fakt si myslím fajn, hezký a jako ty klienti hodně to chtějí a když vidí, že to někdo má hezky, tak prostě pak přijdou taky. No. Odstranění vrásek, jasně, prevence vrásek, s vámi po akné. Jo, taky. Jo, a i to podcení docela, jako to vždycky tak jako najede před létem. A pak v neposlední řadě intimní partie, které jsi zmiňovala. Jo, a bude toho víc. Jako co se týče intimních partí? No určitě, je to jako velký trend ve světě a už se to sem dostává a je to dobře, protože je fajn jako to detabuizovat, že není jako... Cítit se dobře po všech stranách. Cítit se ze všech stran, ano, jako svěže. Jo, hezký. Mně ještě asi co napadá závěrem, protože, jak se říká, peníze jsou vždycky až na prvním místě. Přesně tak. Co to všechno stojí? Mám si připravit 10 000 korun, pokud chci podstoupit nějaké zákroky estetické medicíny? Je to tak, že spíš jako v rámci těch jednotlivých případů tisíce. Myslím si, že hodně... Jednotky tisíc. Že hodně lidí by jako asi bylo překvapených, jak vlastně dostupný to je. Ale ideální je asi udělat nějaký plán, jako třeba v rámci roku a rozvrhnout si jak i ty zákroky a tak samozřejmě i ten budget.
ale jako pohybuje se to jako jednotlivý zákroky v řádu jednotek tisíců korun. O to víc mě tady jako trošku šokuje a překvapuje, že když se jedná v zásadě o ne moc velké částky, když pro někoho to může být velká částka, ale i tak, proč někdo chce ušetřit pár stovek a riskuje, že oslepne? To ať mě někdo vysvětlí. Neví, co podstupuje za riziko. Je to nevědomost určitě. Já si myslím, že to často nevědí ani ty například kosmetičky, které aplikaci provádí, protože nemají tu znalost anatomie a rizik, které se můžou vyskytnout. Prostě jsem takový ten přístup, jako my jsme Češi tím proslulí, že já jsem takový ten kutil a všechno si rád opravím sám. A to je možná takový jako čecháčkoství v tomhle smyslu. A to je jenom, prosím tebe, pojď, já ti to napíchám, to nic není, se nic nestane. A nebo jestli to není i trošku takový ten New Age filozofie, jako že každý může být tím, co si přeje. Jako. Jo, a to nejde, jako nemůžeš být doktor, když nemáš medicínu. Nejde to, fakt ne. Jako to můžem, ale ne, takže se to naučím na Google, že jo? Prostě, jestli přečtu 2 články a jsem doktor. Je to tak, prostě některé ty věci mají nějakou jako posloupnost, jak to má být, a má to nějaký jako smysl. Super. Petro, namotivovala si mě a jdu se k tobě objednat. Děkuju, že jsi našla čas, díky za dnešní podcast. Budeme se těšit zase příště. Děkuju za pozvání. No, perfektní. Mám tam nějaký 2 přeřeky, včetně teď toho A. Tak to